Takže čau párci, já vás vítám u novýho videa, jak jste si mohli všimnout, bude o trošku jinačí video. Bude se to týkat bot, jelikož mě osobně boty hodně baví a tohle speciálně pro mě taková hodně důležitá bota, nebo pár bot, protože pro mě hodně znamenají, vlastně byl jsem s ním na Manhattanu, jak jste mohli asi si všimnout v některých mých videí, byl jsem v Americe, takže tady ty se mnou prošly nějak tak prostě New York a proto pro mě hodně znamenají. A už jakoby jak toho se s nima hodně ušlo, tak už jsou takový trošku jakoby ošumpělý a tohleto, takže bych je chtěl tak nějak renovovat v uvozovkách. A k tomu jsem tady dostal z Foodshopu vlastně Crab Cure a Crab Protect a ještě jsem si tady sehnal nějaký jinačí blbosti, které by mi měly pomoct k tomu vlastně tu botu zrenovovat. Nicméně Crab Cure na vyčištění bot, super věc, už jsem to zkoušel vlastně na bílejch poharaších. Je to super věc prostě, když máte bílé boty nebo prostě na kterých vám záleží, fakt to vyčistí dobře, i bílý konversky, fakt neskutečnost. A Crab Protect, což je vlastně nějaká taková impregnace, která slouží pak jakoby final touch takovej. Takže jak jsem říkal, tohle jsou pro mě hodně důležitý boty. Jak si můžete všimnout, já nevím, jestli to půjde vidět pořádně. Ta bota je, jakoby tu podrážku má takovou, jak byla bílá, tak už není bílá, je to prostě zažraný v tom a to bych chtěl nějakým způsobem opravit tady barvou a tu botu kompletně úplně vyčistit, jo. Takže můžete vidět tady záběry, který prostě úplně, že ta bota nevypadá fakt dobře, jakoby zblízka, je celá zaprášená, prostě nechá se to zasviněný, jak prostě se v tom chodí. Tady ty věci si dám na stranu a koukneme se vlastně, co tady máme, vlastně Crab Cure. Vlastně ten produkt vypadá takhle, jsou tam dva kartáče, jeden jemný, jeden hrubší. Máme tady nějaký shoe cleaner a máme tady mikrovláknovou utěrku, kterou botu pak utřeme, takže někde mi zase klasicky volá, když natáčím video, takže nic, nemám čas. Těmhle věcem se teda ještě věnovat nebudem, tomu budeme mít až na konci, tady ještě tečky, tohleto. Teďko si sundáme z té boty kaničky. Jo, takže kaničku máme venku, to zatím necháme. Botu máme pěkně takhle připravenou na čištění. Máme jemný kartáč. Namočíme jednou a teď pár kapek jenom toho čistícího. Jo. A vrhneme se do čištění. Neděláme s tím teda podrážku, to na tu podrážku se necháme. Tamhle až ten hrubší kartáč. Namočíme znova, dáme roztok. Hej. Se nám cuká, asi se jí to moc nelíbí. Teďka si vezmeme teda druhej, ten si ten hrubej, takovej umělohmotnej. A jdeme na podrážku. Tak. Máme utěrku. Setřem. Na té botě, už teď, je to hodně znát, jako že byla vyčištěná. Že opravdu, když to porovnám, když to tady segra zabere, že je to vyčištěný, je to fakt vidět. Je to fakt znát, jako že to je vyčištěný, no. Takhle ze zádu vám to ještě ukážu. Jo. To opravdu takhle bokem, ne, to bude na té kameře, ale takhle je to opravdu znát. Myslím, že je hodně dobrý na začátek, takže to botu necháme uschnout teďko. A vrhneme se na tu renovaci té podrážky. Samozřejmě Minkin se na tohle i přišel a vykouknout. Chvilku počkáme a uvidíme se dál. Bota nám uschla. Tu botu máme připravenou jakž takž je odmaštěnou na vlastně lakování nebo na nabarvení té spodní prochy, protože tady je fakt jakoby zdevastovaná, což jde vidět tady přímo, protože jak si každý zouváme boty úplně takhle, tak je to špatný, tohle nedělejte, já už se tomu taky snažím vyvarovat. Máme vlastně tady tu pásku lepící, taková papírová lepící páska, která nám nechává stopy a oblepíme si pomalu vlastně tu podrážku. Takže potom máme jakž tak oblepenou, nedrží to úplně na tom tak, jak jsem si představoval, ale nějaký svůj účel to splní. A teďko máme smirgl papír jemnej
a trošku zdrsníme tu podrážku, jo. Trošku to jako trošičku jenom, aby tam byly i, no, aby se to mělo na co chytit. Kdo máte Air Maxy, tak určitě víte, že tady ta podrážka prostě jak to zežloutne a jak by to tak nějak zčerná i. Takže je to prostě taková nemoc u Nike vlastně jako u všech de facto. Jo, mělo by se to oblepit i tady, ale já to dělat nebudu, protože si věřím, že jsem ostřílený týpek. Teď si máme tohle, což je spray. Je to spray na kůži. Měl by být pružnej. A ne, že ty hlavo dubová, bys to vzal a budeš to na tu botu takhle stříkat, to se nedělá. Stříkneš si to decentně do toho víčka, jo. Teď to budu mít zajímavý prst. Tak, barvu tam máme. Smrdí to jak čert. No a jdeme na to, teďko si tam namočíš, jo, takhle. A pouštíš se do toho pomalu, jo. Tak máme, vypadá to asi takhle. Takže ta podrážka je znatelně bělejší. Můžeš to vidět, ono až to zaschne, tak to trošku zmatovatí. Uděláme druhou stranu. Takže jednu botu bychom měli. A necháme to takhle hezky zaschnout. A myslím si, že už i takhle to jde prostě vidět, že ta bota svítí už jako nová. Takže necháme prostě takhle schnout. De facto jeden z posledních kroků je tkanička. Teďka tady mám oboje, teda z těch dvou bot. A nevím si vlastně, kde jsem měl ten Cure. Trošku tam kápnem ještě. Jo, pár kapek. Ty tkaničky hodíme do toho takhle, jo. Na pána, nebojíme se toho vůbec, pořádně to vyždíme. No to tady moc nejde vidět asi přes tu botu, což jsem nedomyslel, nebo to necháme takhle. Jo, vezmem to, pořádně to vyždíme a vezmem si ten kartáč trošku a vysvíždíme to pořádně. Jo, jde vidět prostě, jak se z toho pouští ta špína, prostě ten prach a ostatní věci. A myslím si, že na to, že ty boty jsou nějakých 2,5 roku starý, mám teda víc párů bot, takže nejsou tak dodělaný, ale zažili toho fakt hodně a úplně v nejhorším stavu nejsou, si myslím, takhle, když se takhle jakože v uvozovkách opraví, tak... Máš pinavý jak prase. No, no, neuděláš nic. Měl si přijít ty tvoje Air Maxy. To by asi úplně nešlo takhle, úplně jednoduše. Tak ještě jako takovej finish na závěr se vlastně na to stříká Crep Protect, což je tady ten spray. Nebudu to stříkat tady na ty boty, protože ještě tu druhou nemám hotovou a úplně by se to jako nehodilo. Takže máme si druhou botu tady, co mám, což jsou Nike Huarache. Otevřeme, funguje to vlastně tak, že je to voděodolný, nějakým skvrnám zdorný, nanáší se to prostě takhle spray z nějakých 20 čísel, nastříká se to na to dokola, na tu botu, nechá se to 10 minut působit, potom se proces opakuje s tím stříknutím a bota je připravená na party, naprosto na všechno, že třeba když si ji polijete, tak vlastně to nepropustí, tam je nějaká nano, prostě ochrana, nepropustí vodu, skvrně z toho doufám dobře sundat a tak, takže jenom si ukážeme v rychlosti, jak se to dělá. Takže vezmete spray zhruba z 20 čísel, takhle objedete botu dokola, jo, klasika, necháme zaschnout, potom teda proces opakujete a to by bylo všechno pro tohle video, doufám, že se vám video líbilo. Jestli budete renovovat, v uvozovkách renovovat boty, tak mi to můžete poslat vaše výsledky na moji facebookovou stránku, linky máte dole. To samý, kdybyste chtěli zakoupit třeba tyhle ty produkty od Crepu, tak linky máte taky dole. A těším se na vás u dalšího videa, doufám, že se vám tohle video opravdu líbilo a mějte se hezky. Čau.